Takže dobrý den, moje jméno je Viktor Černý a já vás vítám u posledního krátkého videa, nyní na základní ovládání 3D tiskárny Prusa Mark III. První věc, co s 3D tiskárnou potřebujeme udělat, je ji zapnout. Zapneme ji vypínačem na pravé straně tiskárny, počkáme, než se zapne, a poté vložíme SD kartu. Po vložení SD karty je nutné chvíli počkat, než se načtou soubory na SD kartě, čím dejme tomu zaplněnější SD karta, tím déle to bude trvat. Tak, poté co se SD karta načte, vás přivítá takovéto okno. Nejdříve ji musíme předehřát, abychom mohli tisknout. Předehřívací hodnoty jsou samozřejmě jiné pro různé druhy plastů, jak vidíte, nastavení je zde opravdu hodně. My ale budeme tisknout s materiálem PET, to znamená, že vybereme PET a začneme předehřívat. Předehřívání nějakou dobu trvá, zatím si můžete dát třeba kávu. Poté, co je předehřátá v rozmezí 10 stupňů kolem své teploty, vezmeme filament a vložíme ho do tiskové hlavy. Filament je dobré předtím zarovnat například nožem a trochu na něj zatlačit. Stiskneme po předehřátí tlačítko a zatlačíme na filament. Pokud jsme všechno udělali správně, tiskárna by se měla začít hýbat a krátce na to by z tiskárny měl vycházet filament. V případě, že jsme spokojeni s tím, jak je zaveden filament, stiskneme tlačítko znovu a můžeme se připravit k tisku. K tisku se dostaneme z hlavního menu zmáčknutím tlačítka a vybráním varianty Print from SD. Vybereme soubor, který jsme si předem připravili v Prusa Sliceru. Ujistíme se, že máme správný materiál v tiskárně a počkáme, než se tiskárna znovu dostane na správnou teplotu. Poté, co se tiskárna dostane na svoji cílovou teplotu, si odplivne jakýkoliv materiál, který tam mohl zůstat a začne se kalibrovat. Vidíte, že se kalibruje na 9 bodech. Kalibrace je uvedena v manuálu a v případě, že vám tiskárna přijde, je dobré ji provést. Nyní se tiskárna vrací k nulovému bodu, čistí si trysku a začíná tisknout. Tisk je relativně pomalý, protože, jak jsme si říkali při prezentaci, tiskárna musí tisknout každou linku zvlášť. Nedoporučuji si v tomto čase dávat kávu. Pravděpodobně byste se předávkovali kofeinem. Tak, pokud se náhodou stane, že musíme od 3D tiskárny odejít a nechceme ji nechat o samotě, tisk se dá samozřejmě pozastavit, ale nesmíme mezi tím vypnout tiskárnu, samozřejmě. Stisknutím tlačítka se dostaneme do menu, vybereme Pause Print, tiskárna se zastaví a hlava se vrátí do nulového bodu. V případě, že chceme tisk znovu spustit, stiskneme znovu tlačítko, vybereme Resume Print, a tisková hlava se vrátí zpět k práci. Samozřejmě, pokud byl tisk pozastavený po nějakou dobu, musíme počkat, než se tiskárna znovu zahřeje. A vidíte, že tiskárna znovu tiskne. Výsledný produkt z tisku bude vypadat přibližně nějak takto. Pokud jsme ukončili tisk, bude velmi pravděpodobně dobré vyndat filament. To znamená, že si stiskneme menu tlačítko, vybereme variantu Unload filament a vybereme správný materiál, aby se tiskárna předehřála. Vyčkáme, než se tiskárna znovu nahřeje.
A až se nahřeje, stiskneme tlačítko a tiskárna začne vytlačovat filament nahoru. Samotná tiskárna filament nedokáže vytlačit úplně, to znamená, že je dobré za něj trochu zatáhnout. Tak a když jsme filament vyjmuli, můžeme tiskárnu vypnout. A to bude ode mě všechno. Děkuji za sledování a přeji vám hezký zbytek dne.